Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michael Lonsborough. Pan Michael Lonsborough je britský občan, který ale u nás žije 10 let. Trošku víc, 12, 13, 14. 12, 13, 14 let, pracuje jako vědec. Jako vědec. Ale taky je můj kolega, moderoval pořad Port. Správně. České televizi, ano. O vědě. O vědě. Je chemik, kolega. Správně. Vědec, kolega, proto jsme se tady sešli. A mě moc těší, že se konečně tady můžu sejít s vědcem. Já jsem taky rád. A vy jste popularizátor. Snažím se. Ty vědy, což jsem se zaujetím sledoval, že některý ty český vědci jsou z toho podrážděný trošku, protože to my máme v sobě, že jsme hned podrážděný, když někdo něco popularizuje, ale myslím si, že vám to jde výborně. No já to považuji za povinnost jako vědce. No. Jakoby snažit se jako ta komunikace se veřejnosti a dokonce provzbudit mládež, aby zase zajímali o chemii. Prosím vás, jak byste se naučil také dobře česky? Doma asi, ne? Jo. Spaní. Spaní plus, jakoby jsem se jakoby rekli pochopil, jak říkal slavně Masaryk, že jo, že tolikrát člověk mluví jazyku, tolik je člověk. Kolikrát mluvíš jazyku, tolikrát si člověk. Ano, takže jsem se brzo pochopil, že pokud chci mít tady pořádný zážitek a budu tady žít, takže bych měl mluvit skopený třeba komunikovat i s vámi na nějaký úroveň, které je rozumné. A vy bydlíte v Řeži? Nebo poblíž ne, někde? V Řeži mám laboratoř a bydlím v Roztokách. V Roztokách, ne? Aha. Takový půl cesty. A máte děti? Mám tři děti. Tři děti? Uh-huh. A vy jste britský občan? Já jsem britský občan, ale... Možná teď budete muset zpátky, to víte, ano, jo? Ano, samozřejmě, jakoby... Teď jakoby dávám věci dohromady, abych jakoby i požádal o české občanství. Vy jste byl tak hodný, že jste slíbil, že bychom tady udělali nějaký pokus. Samozřejmě. Tak já bych poprosil, aby nám přinesli pomůcky. Jenom bych vás taky poprosil, abyste někomu, pokud možno nic nestalo, pokud jo, je to vaše zodpovědnost, a taky si to u nás odsedíte, ale... Žádný pojištěný prý. No, ale no. Tak vy to máte trošku vyzkoušený, vy děláte hodně těch přednášek, že jo? A tu show svoji takovou. Ano, jak jsem říkal, jako samozřejmě můj hlavně pracovní záměr je v výzkumu, ale považuji za ta populace se velmi, velmi jakoby důležitý jako součást mé činnosti. Ano, pardon, chcete to dát blíž, nebo? Ne, spíše pojďte za mnou. Jo, takhle, a, hlavně abych nepřišel o zrak. Já bych rád vás, jakoby, vy jste jako pan kolego, jako vlastně... Jako ano, jsme kolegové, ano. Já mám... To máte taky tohle v Británii? To ne. Ne, nemá. Já mám tady jako přípravní dva pokusy, vlastně dvě pokusy o polyměrech. Polymery, konečně. Polymer je vlastně dlouhý řetízová molekul, které má opakující se jakoby částky. A to je důležitý součást i mojí současní výzkumu. Tady mám vlastně... Obinadlo. To je obvaz, ale jako obvaz, to je vlastně obvaz, které používá nejrozšířenější přírodní polymer, který vůbec je, a to je celulóza. Celulóza. Ano, takže kytky rostliní, oni uskládají tu světelnou energii v chemické formě cukru, glukóza, a pak jako ta glukóza propoje jako glukóza, opakující se glukózama, a ten polymér se jmenuje celulóza. Ano. A takže máme mraky a z toho dáme odvazy. Cože máme mraky? Celulóza. V celém světě. Jako to je hlavní stavební materiál. Jako, že ho máme hodně. Jako máme hodně. Hodně. Mraky, celulózy, mraky. Jo, a takhle. Je. Já myslím, že jsou mraky, celulózy, to mi jak... Ale, tam falírovalo. Ale tento pokus jakoby ukazuje, jak poprvé polymery se začaly být zajímavé z hlediska nějaký jakoby firmní, nebo peníze bylo, jakoby bylo v tom, protože člověk, kterým se jmenuje, myslím, Schönbein, nějaký německý, švýcarský... Máte dobrou paměť na jména, to mě deprimuje.
Schönbein, jako jsou, pokud nemýlím, jako je německý pro hezká noha. Pan hezká noha. Schönbein, no. Jo, on dělal nějaký chemie se celulóze doma, jako v kuchyně, který se nelíbilo vlastně její ženě. A on jakoby prý údajně jako vylil nějaký kyseliny na povrchu, když tam nebyla, takže rychle vzal nějaký... Aha, vytřel to. Vytřel to, nechal to usknout a dostal následující, jestli to podržte. Jo, já to rád podržím. Tady takový na... Tady, ano. Jo. A má to takový vlastnost, když dávám... Jo, takže vy to budete zapalovat, to jsem... Ježišmarja. Což jako... Ještě jednou. Tak ještě jednou. Rudo, pojďte, budete možná potřeba. Pojďte. Hele, ten může i schozet. I mám prodávno. Okay. Pojďte. Držte. Teda já vám říkám, Rudo, to vám snad nevadí. No. Tady. On si to může dát i na hlavu tohle. OK, 3, 2, 1. A kde to je jako? No, to vám pak řekneme. To... Potom. No, je to pryč. Můžeme ještě jednou, že bych si to natočil? Ne, nemůžeme, máme další. Ale my tě zavoláme, potom máme nádherný pokus. Tak to bylo takzvaný střelná bavlina. Střelná bavlina, aha. A oni začali to prodávat jako by náhrada pro obyčejný střelný prach. Aha. Pať, jako jak jste viděli, zhořelo bez jakýkoliv kouř. Ano. Takže když vemte, to bylo většinou bitvy, jako třeba na moři, kde byly ty lodi, a když tam byl ten střelný pach, ten kouř, blízko, jako blízko nebylo nic vidět, tak to bylo velká výhoda. Pardon, tohle je víno, nebo co to je? To není víno, jako, není. Já jsem říkal, je něco jiné, ale takže ta stejná, jako takže chlap začal to prodat, jako dělal svoji vlastní firmu. No, já půjdu dál, takhle ne, tam bude něco. Nemusíte, nebojte se. No já se nebojím, ale kdyby náhodou. Pardon, a teďko? Teďka ta stejná firma začala investovat, pokupil tomu, že vlastně chemikály může být jakoby velký biznis. Jako já mám si taky vzít, jo? Radši. To si rád, jo, radši, takhle. Aha. Jo. A. Mm-hmm. Zjistil, že do polymerek jako se má jakoby investovat. A teď vám předvedu první. Máte dobrou techniku, pane kolego. Jo. Já jsem rád, že to vůbec jako spočítám ty prsty, no, ale nejdřív to vypadalo, že mám o jeden víc, no. Ale jo, můžeme jít na to. Jo, už se z toho čadí, hele. No. Tak jo, to je syntéz, první umělé, jakoby man-made polymer. Mm-hmm. Je to nylon. Nylon. Takže vidíte, mám tady dvě vrstvy. No. Vodní vrstva je červená barva. A dole. Ano. A nahoru je organická část. Ano. A na rozhraní tyto dvě vrstvy vidíte, jako proběhne reakce. Ano. Začíná tu polymerizace. Aha. Takže v tom červeném postě to jsou molekuly, obsahující 6 atomů. Jo, ale tam to jede teď. Mají ručičky a oni vezmou. Ale pozor, ta polymerizace je zázračná. Pacha, bude to prskat. Tak abyste viděli nylon před vlastně očima. Ježíš, Maria, bychom si mohli udělat punčochy. A... Můžu taky takhle popotáhnout? Jo, vemte. No já jakože jsme kolegové. Pomaličku. Pozor, já tady mám problém. Jo, vem. Ale bychom tady byli do zítra. Jo, tak to nebudeme. Ale to je docela hnusný, ale nevadí. Já to pošoupnu tady. Tak, mám teda ty skleničky? Klidně. Jo, že se tam... Udělá ještě něco? Ne, nic. Já myslel, no je tam malá reakčička, no. To je velmi, to je vysoce, tu vysoce jedovatý plyn, takže to bude všechno. Je to vysoce jedovatý plyn? Jistě. A vy jste si sundal rukavice? Já jsem sundal, sundejte taky. Taky mám sundat, jo. Aha, jsem chtěl říct, jestli byste mě nesundal, ale tak já si je sundám. A vy jste si je sundal rychle nějak, ale... No já jsem zvyklý. Jo. Můžete. Ale počkejte, pan jeho ochranová. Já si dávám pozor, abych se nedotknul holou pokožkou toho, abych neměl ráno blány mezi prstama. No aha, jako kachna. A ještě mě řekněte, na co jste si tady co bylo nejtěžší si zvyknout, když jste přišel z Británie?
Je, opravdu nedá se jakoby vybrat jedna specifická věc. Nebyla. A třeba ta hospoda možná, jako prostě ta i když jakoby česká kultura je taky hodně nastavené na, nebo zastavené na, na tu českou hospodskou kulturu, ano. Že řeší se třeba problémech, ano. Politiku. V Anglii je to velmi podobné, ale ta, ta jako je, to jsou jemnosti. Například v Anglii nedá se, lidi nejdou do jednoho stolu, tam sedějí a jakoby pivo, jako piva se přinese, koupám. Ale musíte chodit k baru, to znamená, že jste vynucené jako prostě potkávat jiné lidi pořád. Je, je taky zvykem, že stojíme, což říkáme, že rychlejším tempem jako pijeme, protože držíte furt jako to pivo. Ty pivo. Nebo to, a zároveň to znamená, že jakoby je víc času, jakoby víc jakoby propojete to do cizí diskuze. Jo, do diskuze s dalšíma lidma. A to mi trošku chybělo, že měl jsem pocit, že když jako jsem jakoby náhle říkal, že já, I'm Michael, jako můžu mluvit s vámi, a jako bylo to takový, že to je trošku divný. No tak. Tak to je tradice samozřejmě. A druhá pravda je, že vy jste tady 12-13 let, tak ono to tady taky bylo jiný tenkrát, že jo? Ta země bylo. Teprve vyvíjí v tom kapitalismu, zatímco Británie. Ale vy jste byli furt u televizi německého pořád, si myslím. Vy jste takový stálej prvek český kultur pro mě. Michael Osborne! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Jestli můžu. Můžete. Jako pokud chcete, ještě mám chystaný pár pokusů. Tak vemte ten nejefektnější a ten ještě udělám. OK. Takže bude balonky. Zase žvíkačka. Balonky. Oh. Well. Jo. Já, to je možná poslední můj pokus asi. To je velmi zajímavý plyn, který se nazývá hexafluorosirity. Je tam skutečně on, ten plyn? Ano, to je... Jak to víte? To je tam... Ale ty budíky nefungují. Ty nefungují. Hele, jakoby doba je zlá, jakoby ty granty... No, on je šťastný, že to objevil, jako. Toto je nejstabilnější plyn známo. Jo. A proto vlastně to je nejefektivnější skleníkový plyn. Aha. Tisícekrát účinnější než oxid uhličitý například. A je to proto jako velmi netoxický, jako prostě stabilní. Ten molekul nechce reagovat ani se mnou, takže klidně můžu to dávat do sebe, i když to je velmi exotické, tam je 6 atomů fluoru, jeden sírok v každém molekul. Takže... No tak to je dobrota, jako. Vy jste si to natáhl? To natáhnu do sebe a teď to slyšíte. Ježišmarja. Teď to slyšíte ten rozdíl. To si taky dám. Klidně si dejte. Teď to dám ještě více a... No to mě zaujalo. Já domývám se, že většinou... Takhle, já počkám, jestli vás to přejde. Vydechnout. Jo. Takže nyní jako mé hlasovky se vibrují ne v, jako u vás ve vzduchu. No my to slyšíme, no. Ale to je hustý plyn SF. Nepočkejte, já čekám, jestli vás to přejde. Protože... To přejde, už začíná vrátit tam i vzduch. Aha, takže já si to pustím do huby a budu mít taky tuhle nádheru. Ano. Jo. Teďka je takový sexy hlas, ale... Tak zase to jde velmi pomalý. Tyto molekuly začíná pomalý. Takže můžeme jít spolu zpívat. Někam do sboru. Díla koma mi wango. La la la. Ještě bych si dal. Díla koma mi wango.
Dejte mu, ať je od něj pokoj. Já si dám ještě jednu porci. Dejte si. Konečně budu hustý jak Rytmus támhle. Díky. Honzo, mě napadlo tohle. Na zdraví. Zvonky štěstí zpívá z každý z nás. Ale, tak to je hodně hustý, ty krásy. To je bomba. Ale padlo, že by to hodilo po Rytmusovi. Ano, tak to je bomba. Tuhle bombu si tu nechám na pořady. Tohle je fakt dobrý vynález.